Anna Brucháčková po vítězství 2-1 na švýcarském na EFT. Aničko, gratulace k vítězství, jak si dneska to utkání viděla? Děkujeme, tak zápas byl hodně vyrovnaný. Švýcarky dobře drželi balon, takže nás moc nepustili do rozehrávky, ale zvítězili jsme 2-1, což, což je super výsledek, takže jsem moc ráda. Ty jsi tady ve Švédsku odbyla premiéru za seniorskou reprezentaci, dokonce se ti povedlo vstřelit i první gól, Tak jak to celý hodnotíš? Mm, tak určitě to byla super zkušenost, jsem moc ráda, že jsem mohla být součástí tohoto týmu a děkuji moc holkám, že mě takhle vzali mezi sebe. Ty máš za sebou účast na nedávném mistrovství světa juniorek, tak je to velký skok? Uh, docela jo, asi nejvíc fyzicky, což co se týká soubojů jedna na jedna a tak. Který z těch tří zápasů jsi nejvíc užívala? Nejvíc asi ten poslední, protože jsme vyhráli a za to jsem moc ráda. Jaká panuje atmosféra v týmu, obecně fungování tady na EFT ve Švédsku? Atmosféra byla určitě dobrá, až na to, že jsme vlastně dva zápasy prohráli, ale teďka se nám nálada trošku zvedla, takže se těším na další zápasy. Na čem zapracovat do dalších reprezentačních akcí? Ukázali jste si, že zvládnete hrát věru na ně se všemi třemi soupeři? A nejvíc asi v obraně na držení hráček na středu, což nám dělalo největší problém v zápasech. Proč děkuji děkujeme za rozhovor a hodně štěstí v dalších akcích. Děkujeme.